Tak dneska budeme měnit baterii Xiaomi Roborock S5. Na to, aby jsme vyměnili baterii, musíme povolit tady ze zdola těch 8 šroubů, sundat vrtulku. Původní baterie tam vydržela 5,5 roku. No a dělalo to, že vlastně ta baterie, když se vybila na nějakých 50-54%, to bylo různý, tak prostě se ten vysavač vypnul a tam, kam zrovna dojel, tak tam zůstal stát. No, takže tím pádem se ztratily i ty mapy, které vlastně jakoby při každém vysávání se skenuje mapa, tak ta zmizela, takže každý další vysávání jakoby vlastně skenoval znova tu místnost, ale vlastně se to stejně nikdy neuložilo, protože většinou se prostě, nebo většinou, vždycky se znova vybil a zůstal podstavený. Takže baterii jsem objednal z AliExpressu, původní baterie, která tam je, tak ta má 5200 mAh. Samozřejmě na AliExpressu jsou přímo tahle originální tam není, samozřejmě, že píšou, že to jsou jakoby originální baterie, no pochybuju. A kapacity tam mají od 4800 až do 12000 mAh, což tomu nevěřím, ale doufám, že tato baterie bude mít jakoby aspoň stejný výkon, jako měla to, co tam byla. Takže baterku vezmeme a dáme si to na váhu a porovnáme váhu s tou původní. No, původní baterie má 440 gramů a ta nová baterie z AliExpressu tak ta má 422 gramů. No, takže pochybuju, že ta kapacita bude ještě jednou tak velká jako ty baterie, která tam byla, když nemá ani prostě tu hmotnost. No ale s tím, že nahrávám tohle video vlastně už po nějaký době, takže baterka už tam funguje. Řekl bych, že ta výdrž je prostě stejná jako ta, která tam byla originál. Otázka je, jak dlouho vydrží, jestli taky vydrží, dejme tomu 5,5 roku. Tahle baterka na AliExpressu stála, teď bych kecal, už je to díl, co jsem kupoval, ale něco kolem 600. Takže teď to zašroubujeme zpátky. Při tom utahování těch šroubků do toho plastu, tak to chce dávat pozor. Já si vždycky otočím ten šroubek jakoby tak o tu jednu otáčku zpátky, až to prostě cvakne. A potom ho začnu točit, abych vlastně neřezal novou tu řezbu toho závitu tam, kde nebyla, aby to prostě sedlo do toho původního. No pak to jde pěkně zašroubovat. Takže teď dotáhneme zpátky šroubky. Výměna baterky byla snadná a myslím si, že teď to čeká všechny, kteří si kupovali tenhle vysavač někdy, dejme tomu před těma 5-6 lety. Takže dej vědět do komentářů, jestli už si baterii měnil, nebo jestli už s tím máš nějaký problémy, nebo jsem jedinej. Tuhle tu baterku, která tady byla, tak jsem ještě vzal a otevřel jsem ji. A to vidíš na konci videa, kde je baterie prostě rozebraná. Když tahle baterka přišla a hnedka po výměně, tak jsem ji nasadil, tak byla nabitá na nějakých 86%. Tyhle ty kartáče, ty už je taky mám asi 3. vyměněný. Tadyhle ta vrtulka, ta boční, ten boční smeták, tak ten už je taky asi 4. Moc nevydrží, nejvíc vydržel ten originál, ale ten jsem jako nenašel nikde. No. Takže baterie 87%. No a tady už se můžeš podívat na tu originál baterii. A to je na tom, to se vám prostě na tom kanále prostě líbí, já to vím, že vám se to prostě líbí. To je prostě věc, která se vám prostě líbí, že já jsem člověk, který dokáže prostě nepředstavitelný, nevysvětlitelný věci, prostě to je au, to je píchám si prsty.